Víte, že Češi a Slováci si připomněli čtvrtstoletí od rozpadu Československa? Víte, že zemřel slovenský herec Marián Labuda? Víte, že FBI dostala dokumenty o kontaktech Trumpova týmu z Rusy a Wikileaks? Víte, že v Pakistánu zadrželi Češku s 9 kilogramy heroinu? Víte, že poslanci vydali Babiše a Faltýnka k trestnímu stíhání? Víte, že Miloš Zeman obhájil prezidentský post a porazil ve volbách Jiřího Drahoše? Víte, že zemřel zakladatel IKEA Ingvar Kamprad? Víte, že na Slovensku byl zavražděn novinář Jan Kuciak s přítelkyní? Víte, že v Česku umrzlo nejméně 8 lidí? Víte, že část politiků opustila při projevu Miloše Zemana Vladislavský sál? Víte, že české lvy ovládl film Bába z ledu? Víte, že zemřel světoznámý fyzik Stephen Hawking? Víte, že Bohuslav Sobotka oznámil, že opouští politiku? Víte, že společnost OKD převzal znovu český stát? Víte, že zemřel Juraj Hertz? Víte, že Česku byly pozastaveny evropské dotace za 114 miliard? Víte, že zemřel Miloš Forman? Víte, že zemřel švédský DJ Avicii? Víte, že vévodkyně Kate porodila chlapce? Víte, že nejvyšší soud uznal první český pár gejů rodiči dítěte? Víte, že Dánsko zakázalo zahalování obličeje? Víte, že prezident Miloš Zeman podruhé jmenoval Andreje Babiše premiérem? Víte, že v Motole se narodila čtyřčata? Víte, že zemřel Bořivoj Penc z divadla Járy Cimrmana? Víte, že David Rath dostal za korupci 8,5 roku vězení a přišel o miliony? Víte, že ministryně spravedlnosti Taťána Malá vydržela ve funkci jen 13 dnů, protože se zjistilo, že opsala svou diplomovou práci? Víte, že Google dostal od Bruselu rekordní pokutu 112 miliard? Víte, že v italském Janově se za plného provozu zřítil dálniční most? Víte, že ve vlacích a autobusech začaly platit 75% slevy? Víte, že spor o syrské sirotky v Česku se stal diskutovaným tématem a rozdělil společnost na dva tábory? Víte, že hnutí ANO ovládlo ve volbách krajská města? Víte, že senátní volby drtivě ovládla ODS? Víte, že Miloš Zeman předal dosud nejvíce vyznamenání? Víte, že německá kancléřka Angela Merkelová oznámila odchod z vrcholné politiky? Víte, že Jaromír Nohavica převzal medaili od Putina? Víte, že kvůli Čapímu hnízdu mě drželi na Krymu, řekl Babišův syn. Víte, že lidé vyhodili kytice od Zemana a Babiše položené na pražské národní třídě? Víte, že Czech Press Photo vyhrál snímek orangutana s umírajícím mládětem? Víte, že kabinet Andreje Babiše ustál hlasování o nedůvěře? Víte, že zemřel bývalý prezident George Bush starší? Víte, že terorista zabíjel na vánočních trzích ve francouzském Štrasburku? Víte, že Jirka Král opustil YouTube a přestal být youtuberem? Víte, že kanál Mike je pán byl smazán? Víte, že výroční video od YouTube se stalo nejvíce dislajkovaným videem v historii YouTube? Víte, že Nejfake oslavil 10 let natáčení, vydal svoji první knížku a taky se odhalil? Víte, že právě končí rok 2018? Jaké byly vaše nejdůležitější události ve vašem životě? Napište mi je do komentáře pod video. Přeji vám hodně štěstí a úspěchů v roce 2019. A nezapomeňte dát svůj poslední like v roce 2018 právě tomuto videu. Děkuji a sayonara v příštím roce.